Ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a to čumíte, co? Není to Minecraft, ano, přesně tak. Poslední dobou rok minimálně se rozmáhají takové ty levné herní počiny od vývojářů a od studií, které nemají peníze, dá se říct, že jo? Mají málo peněz, tak vytváří takové ty levné hry, které velmi baví lidi. A já jsem teď nedávno narazil na takovou strašnou nostalgii, protože tohleto je hra, která se těm levným počinům strašně podobá. A je to hra z roku 93, která vyšla původně na verzi DOS a Macintosh. A později se stala i součástí Windows, tohle je její první vydání, The Incredible Machine, neuvěřitelné stroje. A princip je jednoduchý, úkolem je dostat něco někam za pomocí něčeho, když to řeknu takhle. Rozhodl jsem se, že tohle to musím prostě na zkoušku natočit alespoň jeden dílek, že bychom si dali. Akorát ještě já se podívám, kolik je, abych měl představu, aby jsme ten díl neudělali zbytečně dlouhý. No, tak co? Jdem na to. Já si myslím, že není důvod to zdržovat. Máme tu level, jinak když se podíváme na ten na tu základní obrazovku, kterou nám toto nabízí, tak je tu nějaké nastavení, ale hlavně, co je pro nás důležité, je, že nám píšou, že v levelu bude gravitace jako na Zemi a vzduch, že bude tlak vzduchu, tak, že to máme tlak vzduchu standardní, průměrný. Tak, když si otevřeme level, tady nám běží čas a klesá nám bonus, ano. My musíme dostat, ono to bylo napsáno na začátku levelu, dostat basketbalový míč sem. Je to první level, tak to bude poměrně easy. My si můžeme zkusit jen tak ostartovat level, vidíme, nestalo se nic. To znamená, že my potřebujeme tenhle pás rozpohybovat. Aby jsme tenhle pás rozpohybovali, tak na to použijeme tady křečka v kleci, nebo v kolečku. Ten, aby se rozpohyboval, tak musí dostat impuls. Moment, ještě prvně potřebujeme toho křečka napojit na ten pás. Tak, aby jsme ho rozpohybovali, tak musíme mu dát ránu. Aby jsme mu mohli dát ránu, tak musíme rozpohybovat tenhle pás, aby jsme dostali tuhle kouli k němu. Takže já použiju druhého křečka, kterého opět napojíme pásem. Tak, jinak omlouvám se, že to trošku laguje, ale ta hra je stará, běží na emulátoru, na DOS emulátoru. Na DOSBoxu, tak nějak se to nazývá, ještě je to online, jo, jedu na internetu, takže nebyla optimalizovaná ani ve své době natož teď, jo, ještě když to běží přes internet, takže omlouvám se za drobné lagy, ale jak už vidíme, kole nám jde a balón letí, je, yeah, super, první kolo máme, paráda, můžeme kliknout, jdeme dál. Na druhé kolo, tohle bylo velmi easy, je to první level, že jo. Tak, druhý level, zase gravitace klasická, tlak vzduchu standardní, my si můžeme dát play. Potřebujeme dostat tyhle ty dvě bowlingové koule sem. Když si dáme play, tak vidíme, jedna nám tam spadne sama, OK, tak fajn, tak to znamená, že tady uděláme to samé, co je tam. Akorát, jak vidíme, křeček otočený doprava, to je špatně, my ho musíme otočit. Napojíme si pás, tak, a vezmeme balón, tak a šup, a máme to obě koule. Je! Yeah! Super! Tak, máme druhé puzzle hotové, jako vypadá to, že to zvládám úplně 100%, ale těch prvních pár levelů jsem si zkoušel už dopředu, takže vím, co mám dělat, horší bude, až se dostaneme do místa, kde jsem ještě nebyl. Tak, třetí level, prasknou všechny balónky, to je vlastně, i když se vrátím sem, tak je to vždycky na začátku levelu napsáno, musíte prasknout všechny balonky, super. Když se podíváme, máme tady nějaký balonky, nějaké nůžky, nějaké fukár, když to zmáčknu, jo, takže první nám praskne sám, OK. Dobře, tady můžeme udělat víceméně to samé, co je tu. Takže já si sem dám nůžky, otočím to, dám si je blíž, dám sem fukár a abych ho aktivoval, tak nad ním musíme dát... Nad ním musíme dát míček, předpokládám. Uděláme to samý, co je tady. To by byl druhý balónek. Fajn. Potřebujeme prasknout třetí balónek. Aby nám praskl třetí balónek, tak... Tohle se nám roztočí. Jo. To je vlastně dost easy. Já jenom tohle otočím. Chápu to správně. A tady dáme basketbalák.
Je to tak? Jep. Tak tohle bylo poměrně snadné, fajn. Jdeme dál. Level číslo... Level číslo... 4, ano, pucle číslo 4. Musíte co? Jo, bowlingovou kouli dostat mimo obrazovku, fajn. Tlak a gravitace standardní, tak se jdem na to podívat. Když si pustíme pucle, tak nám to, jo, tady nám to vystřelí jednu, druhou a tady to končí, fajn. Takže to vypadá, že to bude dost snadné, to znamená, že potřebujeme sem dostat zase houpačku, jednu, fajn. Tady potřebujeme dostat druhou houpačku, ale musíme ji otočit. Tak, otočíme, dáme pod to, třetí houpačka, opět ji budeme muset otočit a dát ji blíž, no a to by vlastně, jo, ještě tady jednu, čtvrtou houpačku, no tak, jo, se tam nevejde, fajn, otočíme. Je to super, na to, že ta hra je opravdu z roku 93, tak je geniálně jednoduchá a je geniálně zábavná, já si ji pamatuju, jako malý z Denda jsem ji hrával u kamaráda na počítači a no, to byly doby, kdy neměl počítač každej, to jsme chodili ke kamarádům, kdo měl to štěstí, a ano, ano, běží sem koule a letí bowlingová koule venku, jo, super, paráda, máme další level hotový a půjdeme na level číslo 5. Level číslo 5, gravitace standard, tlak standard, tady máme rozbít co? Jo, dostat baseballovou kouličku, jo, baseballový míček do železných trubek. Fajn. Zkusíme, co to udělá. Bum. Jo, tady skončí. Fajn. Dobře, takže tohle je jasný. Tady potřebujeme, aby se nám ta koule dostala přesto, takže klasicky použijeme houpačku, to už jsme dělali minule. Tady ta koule nám teda spadne, poletí sem. Fajn. Druhou rukavici dáme teda, to znamená sem, otočíme, dám ji sem, tak tady zase houpačku, jasně, tak tohle je snadný, tohle to zvládáme úplně s přehledem, no a třetí rukavičku dáme přesně sem, a jdem na to, já si myslím, že to máme úplně přesně, že se nám to podaří, ano, kulička letí, odráží bowlingovou kouli letí a letí nám baseballový míč a je v trubkách, super, tak, level číslo 6, make mark the muscle, jo, musíme rozpohybovat myš v kleci a máme tři houpačky, fajn, tak předpokládám, že potřebujeme, teda tři trampolíny, rozhoupat balón. Tak počkej, kde budeš skákat, kamaráde? Tady. Tady. Tady, jo, podaří se. Jedna, druhá, třetí a čtvrtá a jo. Ano, a myška nám běhá, super, paráda. Jdeme na další level. Level číslo 7. Pamatuju si to správně, level číslo 7, ano, level číslo 7. Musíme rozbít jacket in the box, čartem v krabici, rozbít akvárko, ano. Akvárko, ok. Tak fajn, co to dělá? Roztočí se to a bum, a letí balónek, jo, to je tenisák. Jo, a roztočí křečka, fajn, no tak to je dost jednoduchý, potřebujeme roztočit tady tohohle toho potvoráka. To znamená, tohle napojíme. Ten vystřelí tuhle kouli a ta nám dopadne. My nevíme kam, ale co? Tak to zkusíme odhadnout. Já myslím, že někam sem. Tak co? Trefil jsem se? Jdem na to. Takže, jedna rána. Míček. Druhá rána, pojď. Ano. Jo, no skoro jsme to trefili. Ale okej. Okay. Akvárko je napadreť, chudá krypka, nechtěl bych, jdeme na pucle číslo 8, a? Tak, tady už jsme v místech, kde jsem nebyl, kde už to nepamatuju. Potřebujete balón, co? Prasknout balónek, musí flip windmill into selected direction to turns. OK, tak to se musíme podívat, co to tady dělá.
Jo, my musíme roztočit, jasně, my musíme roztočit dole ten větrník. To znamená, že my, když ho chceme roztočit, tak na něj musíme fouknout, že jo? Takže já si sem dám foukačku, předpokládám, že tady, aby jsme... Jo, my na něj potřebujeme dostat tenhle ten tenisák. Aby jsme dostali na něj tenisák, tak musíme tohle roztočit, jasně, jo, takže potřebujeme ventilátor tady. Předpokládám, že ten se... Jo, tohle musíme spojit spolu, aby se to roztočilo obojí. A ten, když se roztočí, tak udělá co? Dá se tohle napojit ještě k tomu? Ne, nedá. Joprdlajs, jinak. Jinak, ty na E. To mi nepomůže, že tohle to spojíme. To je blbost. Tak jinak. Já potřebuju tohle napojit sem. Tak. A potřebujeme další foukačku. Jasně, tady. Ta roztočí tenhle ten větrník a tohle potřebujeme napojit sem. OK, tak co teď to udělá? Špatný směr, rozumím. Tak počkej, tak tebe otočíme. Tak. Co teď? Dobrý směr, padá to sem. Dobrý směr, padá to sem. Jo, palo, jo, prasknutý, super. Tak jdeme dál. Level číslo, no, nechme se překvapit. 9. Level číslo 9. Go to the barricades, cože? Do to the most boot ropes with the sixers, cože? Lower out the three buckets. Fajn, musím se podívat, co to dělá. Nic to nedělá. OK, tak dejme tomu, že... Chci tohle přestřihnout, co to udělá? Spadnou, já musím střihnout všechny tři tyhle, jasně, kýblíky, aby byly ustřihnutý, předpokládáme. To znamená co? To znamená, že tady potřebuju taky dát nůžky. Jo, tady potřebujeme dát trampolínu, ale teď nevím, co mě to pomůže. OK, to musíme zkusit. Bum. To mě nepomůže. No, tak tady jsme trošku... Počkej. Pomůže mě to? Asi ne, co? Já bych potřeboval, aby se to... No, tak to se zasekne tak brzo, jo? OK, když to uděláme... Jakože tady? Co to udělá? Jo, tak to odletí pryč. To není úplně to, co bych jako chtěl. Ty brďo, takhle základní level a já si s ním nedokážu poradit, jo? Si děláte srandu, ne? To se ze mě děláte humor. Já bych potřeboval dostat ten balonek trošku jinam. No, tak to teda bude asi první střih, nedá se nic dělat. Ono to bylo vlastně poměrně jednoduché. Já jsem akorát zapomněl na to, že tahle ta koule tu nebyla standardně, ta tu je jenom přidaná. To jsem se tam přidal já, takže ta musí přijít sem. Tohle musí přijít sem. Akorát už nedostaneme bonus, no. Ale to nevadí, takže takhle nějak, ale no tak. Povídám sem. A ty, kamaráde, sem. No a jedem. Šup. A hotovo. Yeah, cože, no. No, super. Tak. Hotový kus, akorát nemáme žádný bonus, no. Stane se. Někdy je to řešení snadné a to člověk ho stejně prostě nevidí, no. Tak, 10. pucle, to bude pro dnešek taky poslední. A tady mám nějakou pistoli, jo. Okay. Musí vystřelit všechny tři zbraně. Jo, i ta, co máme tady. OK. Takže, tahle vystřelí, předpokládejme.
Bum. OK. Fajn, takže jedna nám vystřelí. Předpokládejme, že tady bude lano sem a sem. To vystřelí dvě zbraně, že jo? Je to tak? Je to tak, vystřelí dvě zbraně, fajn. Ještě ta třetí. Ještě ta třetí, no tak to třetí vlastně bude snadná, že jo? Tak. Tak, Alano. No, tak tohle to je velmi snadný level a šup a bum. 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 Ano, desátý level hotový. No, a já si myslím, že to pro dnešek stačí, můžeme se lehce nakouknout, co nás čeká v levelu 11 a vy mě napište, jestli máte zájem o hru z roku 93, jestli chcete vidět i další levely, jak já si s tím poradím, no a jestli ne, tak ne, no. Like a hurricane, OK. Jo, tady jsou ventilátory už, no, dobře, tak fajn, vy se mějte moc hezky a my se uvidíme zase, nejspíš u Minecraftu, někde jinde. Ahoj, čau čau.